takhle, aha. No, hlavní roli tam hrál ten Ford Harrison. Harrison Ford, myslíš, no? Tenhle ten. No. No, neviděli jste? Ne. A ten hrál by strašně známej filmech, třeba Podniková děvka, taky neznáte. Ne, ne, to neznám teda, to fakt ne. Když hrál každý Vánoce o tý holce, jak bydlí někde, já nevím, v chatrči a nakonec začne dělat brakodrapu. Tak ty máš filmy, já od něj znám akorát Indiana Jones. Tak to jsem neviděl já. No, jasně. To je to kreslenýho, nebo co? No, to je o Indiánech, no. To je pokračování Vinnetou, ale. To vůbec. A hraje tam Pierre Brice. No, ne, tam právě hraje ten Ford Harrison. A kdo tam hraje Vinnetoua? A tohle nebude řešit, to prostě. Ský blaflíte ty věry, hele. Co je právě horší, tak to je ten můj trablák. To jsem vám chtěl vyprávět. Ramona s mýma čtyřma dětma, teda našima čtyřma dětma, se chce přistěhovat za mnou do Košic. Ruplý nervy, no, to je ono. Ruplý nervy minulej týden, kdy mi poslala MMSku. Já úplně nenávidím ty MMSky. Blbečci furt něco fotí a posílají vám nesmysly. Ona dostala k Vánocům od Ježíška ze zástavárny mobil s foťákem, jo. A od té doby peklo. První MMSka, co mi poslala, byla Arana jak kají. Super, tak to jsem si dal jako tapetu. Vždycky, když mi Arana volá, tak to tam jako vidím, jo. A já mám iPhone, to jsem vám říkal, ne? Ne, to jsem vám neříkal, ale to je jedno, tak povídej. No, služebního, no. No a proč jí rupli ty nervy? No minulej týden mi poslala fotku, na který byly 4 malí cigáni. A žádnej text tam, tak já jí píšu, jako co to má být, ne? Ty vole, to byly naše děti. Se dlouho neviděl, viď? No 9 měsíců, no tak oni se hrozně změnili, a já se vůbec nepoznal, jo. A to jí vytočilo natolik, že prý přijede za mnou do Košic, rodina prý má být pohromadě. Akorát nevím, co tomu řekne Danka, jako. Danka, kdo je Danka? No to je taková tady moje košická přítulkyně, to budu muset nějak zrušit, nebo něco. Tu přítulkyni, nebo ten příjezd tý Arany? No, Ramony, no tak tu Danku, já jí to nějak vysvětlím, ona je chápavá. Já jsem jí od začátku říkal, že to je čistě jenom o sexu, to většina ženské chápe. Jo, no, to čekej teda. Dobrý, tak já zavolám zítra, jo? No, zavolej, jo, dobrý, tak jo, čau. Ahoj. Servus. Kulturní magor.